slámu. Akorát tady v tom je 20% kravskýho hnoje a tady je 10%, jo. Kravskýho nebo koňskýho? Kravskýho. Koňský není. Žádnej tady. A já jsem, když se to napatlalo a když to uschlo, tak prostě mně to přišlo, že je to jako skoro jedno. Že to vypadá stejně, stejně tvrdý, stejně prašný, stejně popraskaný. Tak jsem si k tomu čichla, to taky furt nebyl moc velký rozdíl, to mě bylo skoro jedno. A pak jsem to dala, tuhletu vlašku na noc do vody a bylo to ponořený asi pocať, jo. Tak jednak ještě škoda, že jsem nenamočila aj bez těch hoven teda, protože to by, myslím, tam vůbec ta omítka, která byla ponořena, už asi nebyla nejspíš. Nebo myslím si, nebo by tam nebyla moc velké míře. A když se teďka podíváte, tady je takovej kus té cihlí, nebo no, té, jo, tašky, je jako trošku světlejší, jo. To je, jak se odloupl kus té omítky. Jo, a odloupl se tak, že jakoby očistil trošku tu dlažku, jo. Takže to bylo pocať až tady, ten koláček. A tady se to začalo jako naroušovat už, jako, ale neodlouplo se to. Tak já jsem, jako, na mě to udělalo velký dojem a v té omítce bude teda 20%. Padlo rozhodně. Já třeba bych, jako s těma procentama, já o tom koňským hnoji zatím jsem, nebo koňským, kravským, jakýmkoliv, nemám až tolik zkušeností a neměla jsem možnost bavit se s hodně lidma, kteří mají hodně zkušeností až tolik. Potkala jsem se akorát s jedním chlapíkem, který říkal, čím víc tam toho dáš, tím líp. A on třeba dělal jednu omítku a tam toho dal prostě polovinu, jako. A ta omítka vypadá krásně, ale jako já se dost bojím, jo, jako třeba. Já si myslím, že ten jíl, já tomu jím jako věřím, jo. A, ale jako říká se, co se říká častěji, že do 20% v pohodě. Takže já, když si myslím, že to nastavíme na tu horní hranicu, takže to bude v pořádku. Jako. Je to zuba vyvětrá, když je to tam impregnovaný tím. Ne, ono už to ono už to vyvětrá, je to vyskne. Ještě se tam noro, prosím tě. Ne, jak to vyskne, tak to přestane smrdět.